Věděli jste, že správnou přípravou kojeneckého mléka můžete docílit požadované konzistence a předejít tak tvorbě hrudek? Před přípravou kojenecké výživy si důkladně umýjte ruce. Lahvičku ke krmení důkladně sterilizujte. Povařte kojeneckou vodu po dobu 5 minut a nechte ochladit na 40 stupňů. Polovinu převařené vody přelijte do lahvičky. Odměřte množství odpovídající věku dítěte, které najdete na obalu, a nasypte do lahvičky. Důležité je prášek v přiložené odměrce vždy zarovnat. Důkladně protřepejte. Nyní doplňte lahvičku vodou do požadovaného množství. Ještě jednou lahvičku důkladně protřepejte. Pro jistotu ověřte teplotu mléka na svém zápěstí. Nezapomeňte vždy obal důkladně uzavřít a skladovat v suchu při pokojové teplotě. A jaké jsou vaše nejčastější dotazy? Jak má vypadat požadovaná konzistence? Mléko má být hladké, bez viditelných hrudek. Proč se doporučuje převařenou vodu schladit na 40 stupňů? Protože teplota na 45 stupňů ničí prospěšné bakterie mléčného kvašení. A co s nedojedenou porcí? Nedojedené porce nikdy neuchovávejte. Líbilo se vám naše video? Podpořte nás lajkem a sdílejte ho dál. Pokud chcete mít jistotu, že vám nic neunikne, klikněte na tlačítko odebírat. Určitě se také mrkněte na feedo blog, Facebook a Instagram.